Tradičním metlářským jarmarkem znovu ožilo Zubří. Program přilákal obyvatele města i okolí a kromě zábavy nabídnul také možnost nakoupit si. Sešel se nám asi zhruba 70 stánkařů a je to přes řemeslníky až po spotřební zboží. V letošním roce převažují hlavně ti řemeslníci, keramika, proutí, metly od Jirky Ondřeje, samozřejmě i háčkované věci a šité. Své zboží nabízeli prodejci z Moravy i ze Slovenska. Z okresu Vranova nad Toplou a prodáváme dřevěné výrobky, jako jsou koryta, košíky, lyžice, varešky, metly a tak dále. Předvádím pletení košíků a košů. Jedná se teda o zboží jako užitkové, ne okrasné, ale koše a košíky pro denní potřebu. Centrum Zubří zaplnili i stánky s jídlem a pitím a naplno jeli kolotoče. Děti si mohli vlastnoručně vyrobit dárek. Já tady dělám koníčkový polštářek. Po 4. hodině odpoledne už všichni čekali na kácení májky. To mají každoročně na starosti členové valašského souboru Beskyd. Stalo se Beskydu někdy, že ta májka nespadla tam, kam měla? Většinou hodně spadá vedle, protože máme sásku, do trefí deštník, tam má půl litra. A málo když se nám povede, jako. Já se pustím celou stromu, ať se pivu, ať se keru. Kácení i tentokrát předcházela scénka, během které předvedli beskydáci své divadelní nadání. Pak ušel symbol měsíce května k zemi a strhl se boj o ozdoby ze špičky májky. Celodenním programem tentokrát provázela Karolína Martikánová. Ta uvedla i místní kapelu Faraon, jejíž muzikanti přilákali na parket za domem kultury první taneční páry. Metlářský jarmark má vzbří tradici. Letos se uskutečnil po 21.